Miroslav Švandrlík, Drákův švagr. Vezmete-li si za manželku promovanou zooložku, v žádném případě se nevyhnete komplikací. Zdá se však, že to, co se přihodilo mně, přesahuje všechny přijatelné meze. Slávka se specializovala na výzkum netopírů a ti se, jak známo, zřídka kdy vyskytují na sídlišti mezi paneláky. Musel jsem se tedy smířit s tím, že manželku uvidím pouze tehdy, když právě nebude prolézat rozličné jeskyně a tunely po celé Evropě. Začátkem loňského léta odjela se svou přítelkyní a spolupracovnicí doktorkou Soňou Švejcarovou do Rumunska. I v transylvánských Alpách totiž žijí netopíři a v zájmu vědy je třeba zjistit mnoho podrobností z jejich nesporně velice zajímavého života. Pro mě to ovšem znamenalo 2 měsíce samotářského života, s nímž jsem se při každé manželčině výpravě těžko smiřoval. Ještě že nepatřila k ženám, které nerady píší dopisy. Takto jsem alespoň mohl doufat, že budu podrobně informován o rozmanité zvířeně transylvánských Alp. To se však ku podivu nestalo. První dopis, který jsem od Slávky dostal, zněl takto. Miláčku, vzpomínám na tebe v tak romantickém prostředí, jaké si ani nedovedeš představit. Stanujeme se Soňou v horách přímo vedle vodopádu, který hučí tak nádherně, že je to až k zbláznění. Je tu spousta zajímavé zvěře, od veberek až po jeleny a medvědy, ale vím dobře, že tě tohle příliš nezajímá. Právě tak by tě asi nudilo, kdybych ti líčila, jak lezeme do jeskyň za netopíry. Ale jako milovníka hororů tě určitě zaujme to, co jsme se dozvěděli v nedaleké osadě. Mezi místními obyvateli se totiž stále věří na vampíry, zlé duchy a podobné nesmysly. Je tu dokonce ještě živá ta stará povídačka o nejslavnějším upírovi všech dob, hraběti Drákulovi. Jeden starý ovčák nás včera dovedl k zřícenině nad obrovskou propastí a s vážnou tváří tvrdil, že je to bývalý Drákulův zámek. V každém případě si nás velice zavázal, protože ve věžích žijí 10 000 netopírů a ti nás, jak jistě víš, zajímají víc než staré hrůzostračné povídačky. Pokud bych je přece jen poslouchala, bylo by to spíš kvůli tobě, abych ti mohla napsat něco, co alespoň na oko vypadá jako senzace. Tak tedy dávej pozor. Podle verze, kterou nám vyprávěl onen ovčák, s Drákulou ještě není definitivní konec. Starému hraběti sice, jak je psáno i v knížce, uřízli hlavu a probodli srdce stejně jako 3 jeho pomocnicím, ale zůstal tu ještě jeden neboštík. O němž neměli hrdinové příběhu ani tušení. Byl to Drákulův švagr a samozřejmě šlo rovněž o upíra. V době, kdy Drákula odejel do Londýna sát krev obyvatelům Albionu, se jeho švagr nacucaný krví téměř k prasknutí uložil do své rakve, aby zde na několik desetiletí usnul. A tak se stalo, že prospal nejen události, které ve své knize líčí pan Stoker, ale i obě světové války, z nichž ta druhá mu notně pošramotila obydlí. Nyní se však Drákulův švagr má opět čile k světu a celé okolí se křižuje při pouhém vyslovení jeho jména. Vesničané nás varovali před přenocováním ve stanu a nabízeli nám nocleh ve svých domech, které před rozedněním nikdo neopustí. Takový je tady strach před vampíry. Nám je ale dobře v přírodě, a tak se připravujeme na noční exkurzi přímo do Drákulova hradu. Líbám tě, vyřizuji ti pozdrav od Soni a těším se na shledanou v Praze. Tvá Slávka. Druhý dopis jsem dostal přesně za týden. Miláčku, dnešním dopisem si tvá škodolibost přijde jistě na své. Říkal si, že nechápeš, jak mohou 2 ženské spolu vydržet takovou dobu, a vlastně si měl pravdu. Ze Soni se stala dokonalá podivínka a ani se nedovedeš představit, jak mi v této pustině leze na nervy. Zdá se, že zapomněla, za jakým účelem jsem přijela a se zatajeným dechem poslouchá ty nesmyslné historky o upírech, kterými jí domorodci ochotně zásobují.
To je konečně její věc a já bych jí to ráda dopřála, kdyby s tím neobtěžovala taky mě. To, co se s ní děje, je téměř neuvěřitelné. Doktorka zoologie, specialistka na netopíry, se začíná v noci bát a nehne se ode mě na krok. Když jsme prolézali zříceninu, o níž jsem ti posledně psala, vyděsil jí dokonce sám předmět jejího bádání, veliký netopír. S vážnou tváří mi tvrdila, že nepatří k žádné známé zoologické skupině a že s ním není něco v pořádku. Když jsme se pak vrátili na své tábořiště a lehli si do stanu, okamžitě jsem usnula. Za chvíli mě však Soňa vzbudila a šeptala mi, že ten veliký netopír, kterého nedovede zařadit, krouží kolem našeho stanu. Kromě toho prý příšerně vyjí vlci. Což o to, vlci vyli. Ale to ve zdejších horách není nic tak výjimečného. Abych Soňu uklidnila, vyšla jsem před stan. Netopírů jsem spatřila několik, ale žádného mimořádného. Chytali hmyz jako každé ráno těsně před svítáním. Ale se Soňou se děje něco podivného. Cítí se ohrožena a stále se něčeho bojí. Snad doopravdy toho smyšleného Drákulova švagra. Několikrát jsme se pohádali, nesčíslněkrát jsem jí domlouvala, ale marně. Mám dojem, že to tady ukončíme dřív, než jsme původně plánovali. Líbá tě tvá Slávka. Dost jsem se tím dopisem pobavil, neboť jsem znal Soňu jako neohroženou ženu a tvrdošínou materialistku. Bádání bylo nade vše a také mu všechno podřizovala. Dokonce i svůj soukromý život. Nemohl jsem uvěřit, že by se Soňa, jak jsem jí znal, mohla polekat obyčejného netopíra. Viděla jich přeci statisíce, ne-li miliony. Co se s ní asi děje? Zřejmě se z ní stává neurotička a její potíže pramení z počínajícího staropanenství, k němuž se v zájmu všeobecné vědy sama odsoudila. Měla několik znamenitých nápadníků, ale jejich znamenitost vždy musela ustoupit před přitažlivostí netopírů a jiné noční havěti. Teď teda má, co chtěla. Pak přišel třetí dopis. Express. Miláčku, zdá se, že Soňa je vážně nemocná. Kdyby jsi ji viděl, sotva bys ji poznal. Je průsvitná, bledá a její milovaná zoologie už jí vůbec nezajímá. Naopak, šumění netopířích křídel jí nahání hrůzu. Někdy mám pocit, že se pomátla. Tvrdí, že k ránu, když já spím, přilétá veliký netopír a saje jí krev. Ukazovala mi také nepatrné ranky na krku, které připomínají kousnutí nějakým malým zvířetem. Když se mi navrhla, abychom se vrátili domů, odmítla. Prý jí to její pán zakázal. Opravdu si s ní už nevím rady. A jsem z ní dokonale bezradná. Do smrti nepochopím, jak může rozumný, racionalisticky uvažující člověk do této míry propadnout pověrám a k tomu tak primitivním, jako jsou ty o hraběti Drákulovi. Líbá tě tvá Slávka. Následujícího dne došel telegram. Soňa mrtvá, záhadné okolnosti, vrátím se do Prahy, Slávka. Místo manželky však přišel jen další dopis. Miláčku, přes tragédii, které jsem byla svědkem, jsem se rozhodla zůstat. Nemohla jsem jinak, protože to, co jsem viděla na vlastní oči, odporuje všemu, co jsem až dosud o netopírech věděla. V noci těsně před Soninou smrtí jsem se probudila a zjistila jsem, že ve stanu je veliký netopír, kterého jsem nedovedla zařadit do žádné známé skupiny. A to zvíře opravdu sálo mé přítelkyni krev. To, co se stalo, vzbudí jistě ve vědeckých kruzích senzaci. V Evropě nebyl dosud zaznamenán jediný případ, že by se netopír živil krví živočichů. Podobné případy známe pouze z Jižní Ameriky, kde netopíři vysávají krev hovězímu dobytku nebo koním. Myslím, že jsem na prahu velikého zoologického objevu a proto jistě pochopíš, že zde musím ještě nějakou dobu zůstat. Tím spíše,
že Soňa vlastně položila život na oltář vědy. Kdyby nebylo její tragické smrti, mé podezření by nikdy nevzniklo, protože onen podivný netopír je jistě i zde velice vzácný. Vesničané samozřejmě přičítají Soninu smrt hraběti Drákulovi a podle toho se také chovají. Vykrápějí svá stavení svěcenou vodou, strkají do zámku hostie a za nic na světě by v noci nikomu neotevřeli. Až zveřejním své zoologické objevy a přesně popíši život dosud neznámého netopíra, lec kde zřejmě pochopí, proč právě zde vznikly a navzdory pokroku vědy stále se udržují ony hrůzostrašné historie o upírech. Přeji mi v mém bádání hodně úspěchů. Líbá tě tvá Slávka. Znal jsem Slávčinu vědeckou horlivost, která často hraničila s fanatismem, a vzdal jsem se představy, že se s ní brzo shledám. Přiznám se však, že mě silně znepokojila příčina Soniny smrti. Nevěděl jsem o netopírech ani zdaleka tolik, co moje žena, ale těžko se mohl uvěřit tomu, že by tento neškodný živočich mohl usmrtit člověka. Očekával jsem proto další Slávčin dopis, ale listonoš přinesl pouze pohlednici, na níž bylo napsáno. Miláčku, dějí se podivné věci, daleko přesahující hranice zoologie. Někdy se obávám, že jsem zešílela, ale musím těm záhadám přijít na kloub. Drž mi prosím tě palce. Líbá tě tvá Slávka. Pak jsem se se Slávkou shledal až v sibiuské nemocnici. Byla zcela bledá a vyčerpaná. Ležela na lůžku neschopná jakéhokoliv pohybu. Na hrdle měla dvě malé červené ranky. Mohl jsem u ní pobýt pár minut krátce předtím, než dostala transfuzi krve, která jí zachránila život. Když mě spatřila, slabě se usmála, ale hned se v jejich očích objevily stopy děsu. Zřejmě mi chtěla cosi prozradit. Sklonil jsem se nad ní a ona namáhavě zašeptala. Nebyl to netopír, byl to člověk. A omdlela. Dnes už je se Slávkou všechno v pořádku, alespoň zdánlivě. O svém pobytu v Transylvánských Alpách se mnou rozhodně odmítá mluvit. Říká, že to, co zažila, je v příkrém rozporu s vědou a co je v rozporu s vědou, nemůže být pravda. Jsme přece materialisté, moderní lidé a ne nějaké svíčkové báby. To, čeho byla svědkem, byly zřejmě halucinace, které vznikly následkem nečekané Soniny smrti. Barvité líčení upírských historek z úst vesničanů také sehrálo svou negativní roli. Ale to vše už patří minulosti, hlavní je svědomitá a seriózní vědecká práce. Jedině materialismus může světem pohnout dopředu. Ale mě znepokojuje jedna věc. Slávčin vzhled se od jejího návratu změnil. Má mnohem tvrdší pohled a kolem úst se jí vytvořily dvě hluboké mužské vrásky. A nejvíc ze všeho mě děsí její zuby. Horní špičáky se nápadně prodloužily a jejich ostré hroty připomínají zuby krutého a nebezpečného dravce.